Vítejte v kráse, v Česku, u chaloupek, u Malého moře, společně s Evou Hrubou a Karlem Hinkem Máchou. Tak pojďme za Máchou. Máme svatého Václava. Molo je prázdné. Pozadí pivnice a je plná. Ale mě v podstatě zajímá mnohem a mnohem víc voda. Tak vidíte, tak stále jdu na kraj. Kterou si vyberem? A v pozadí máme bezděs, přátelé. Drze jsem sem vlezla. To je nádhera. Ach bože. Děkuju. Máchovo jezero. Cestou ze starých splavů do Dox. Pokud máte rádi vodu, krajinu, les, tak to všechno je tady. Vůně vody, vůně lesa, vůně ticha. Vůně života. Hudba. Kam jedete? Páni, kam jedeš? Daleko asi. Teď se pohybuju na pláži, která je prázdná, což je skvělé. Tak pojďme k Máchovu jezeru. Pro mě k moři. Prostě to musím říct, už se tam asi nedostanu, nepodívám, ale tohle mi připomíná mořskou pláž a já se tady užívám v tom písku. Tak pojďte se mnou a představujte si, že jsme třeba, no to je jedno, někde u moře.
abyste věděli, že tu jsem. Vysvětlo slunce. Ten nádherný podzim. Já jsem to říkala, dneska je svatého Václava. Moje oslava byla vždycky se jít vykoupat, zaplavat na počest svatého Václava. To dneska nemůžu udělat z absolutně prostých důvodů zdravotních. Tak jen takhle. Kdybych vás chtěla mystifikovat, tak vám můžu říct, že jsem na Malorce. Ale tam máme nádherný bezděs v pozadí. Myslím, že si musím vzout boty. Směje se na mě. Slušelo by se, Karle Hynku Máchu, vzdát ti čest za tvou poezii, ale mají u mě každý, takže mávám ti tam nahoru. Děkuju. Pojďme na pláž. Proč ne? Jsem právě teď s vámi. Hádejte kde. No, tentokrát to jsou Doxy. Moje moře. Moře, moje třetí moře, moje žádné moře, tohle je moje moře teď právě v tenhle okamžik a